Ve třetím rozjezdu nám došlo ke stejné kritické situaci, možná tentokrát ještě zhoršené tím, že všichni 3 roboti se zablokovali u startovací boxy. Zatím ani jeden robot nemá odjeta žádné kolo. Takže dokud se ještě alespoň jeden robot pohybuje, tak hra běží. Pořád existuje šance, že mu se podaří tenhle skrumáži vyhnout.